Do Jihlavy zavítal jeden z největších cirkusů v Evropě, cirkus Metropol. Od 20. do 28. července na Znojemské ulici. V doslova nabitém programu se vám představí umělci z Jižní Ameriky, Kolumbie a Brazílie. Chybět nebudou ani exotická zvířata, tygři, velbloudi, lamy, zebry, osly, volný výcvik ušlechtilých koní a o zábavu se vám postará veselý klaun Pepino. Začátky představení jsou od 18 hodin. Cirkus Metropol v Jihlavě. Více na www.cirkusmetropol.eu.